Tři hráčka z krajského operačního informačního střediska hasičského záchranného sboru. Takže vidíme, že ani na operačním středisku nejsou takzvaný slabší kostky. Tonda zvládl bariéru. No a přes zúžený prostor se dostal k balíku, který už vyhazuje na náš domeček. Co o Tondovi? Je to od přírody soutěživý typ člověka. Nenajdete snad soutěž, které by se Tonda nezúčastnil, ve které by neuspěl. Ať už je to badminton, ať už je to Spartan Race, ať už je to jakákoliv fyzicky náročná soutěž, počítejte s tím, že tam potkáte Tondy a jeho slovným, za který běhá. No a teď za krajské operační středisko se potýká s naší trati. Uvidíme, jak dopadne on. Tak Tonda už v půlce s figurínou 10 metrů do cíle, 10 metrů do cíle, pak už jenom hammerbox a jednoduché disciplíny v podobě proskákání pneumatik a smotání hadin CC. No a už jenom smotání hadic a i Tonda to bude mít za sebou. Výborně, i Tonda tam měl menší zaváhání na tom uložení do bedny, ale vrátil se, napravil, takže Tonda má 4 minuty 28 vteřin, 48 setin, no a v jeho kategorii prozatím druhé místo za Dušanem Pavelkou.